Simona, buď moc vítána. Dobrý den, ahoj, Martinko. Ahoj. Já jsem přemýšlela nad jednou věcí. Ty jsi totiž říkala, že divadlo tě v mnohém naučilo, jak se korigovat, jak se zachovat. A tak si říkám, když by si měla svůj život zasadit do nějaké divadelní hry, jaká by to byla? Je ten krásný, no. Já mám ten vějíř těch her. Já jsem vlastně všechny ty postavy, akorát vždycky něco převládá a něco je potlačený. Shirley Valentine je e, submisivní ženská a v drobečkách z perníků jsem e, ženská, která se vrací z protialkoholní léčebny. Taky jsem měla bohatýrské doby a znám, jak se pořádně opít, ale neznamená to, že jsem byla v alkoholní léčebně, ale dovedu si to představit. A ne, že jsem tak strašně submisivní, jako je Shirley Valentine, ale za určitých okolností touhle ženskou jsem. Takže vlastně my to máme všichni v sobě naskládaný tak, že podle situace vždycky něco dominuje a něco je potlačený. A takhle já to mám na tom jevišti tady. Ty pořád hovoříš o divadle jako o něčem vlastně sakrálním. Myslím si, že mnozí lidé, kteří jdou do divadla jen tak za zábavou, jen tak se pobavit, možná ani nerozumí, co všechno ty tam nacházíš. Možná nerozumí tomu, jak ty přeskládáš každý večer atomy a vytvoříš úplně jinou Simonu Stašovou, protože je to jiná bytost. Ne, oni tomu rozumí. Rozumí. Oni tomu rozumí. Proto chodí. Proto chodí, a my máme mezi sebou takovou dohodu, že oni chytají moje myšlenky. Ale já ty myšlenky zase chytám z autorů. Ty autoři jsou tak geniální, které já si vybírám, že ty lidi to přeze mě chytají tu genialitu těch autorů já jsem vlastně jenom takový průtokový ohřívač. Víš, proč jsem se na to ptala? Protože ty si před nějakými dvěma lety řekla, že to je velmi krátká doba, kdy si konečně zjistila, že zvolit si povolání herečky byl dobrý nápad. Ty jsi opravdu pochybovala? Já jsem vlastně neměla jinou šanci, protože když jsem žila s tou Jiřínkou, která je opravdu pravá nefalšovaná herečka, to je prostě žít s mámou znamená, že nemůžete být jim neovlivněn protože to je sopka, to je etna z hostivaře a já jsem strašně ráda, že ji mám, protože bez ní by mě to možná ani nenapadlo. Mě by možná vůbec nenapadlo nebýt, jako být herečkou, abych já bych určitě byla něčím jiným. Možná, že by třeba se mně líbilo divadlo, ale já jsem taky dcerou svého táty. Vědce. Vědce. Seismologa. A strašně dobře mi jdou jazyky. Takže možná, že já bych skončila někde u jazyku. Ale vzhledem k tomu, že jsem prostě měla tu mámu před očima, dneska už 63 let, tak prostě na tom začátku jsem si myslela, že to, není, že to nejde jinak, než být herečkou. Protože jsem byla, jak bych řekla, jsem byla za, zavalená tím, že takhle je ten pravý život, tohle já musím dělat tady já se budu sebe realizovat. A když si konečně zjistila, že jsi udělala dobře, tak to bylo na základě čeho? Na základě smíření se sama se sebou, na základě přijetí všech těch žen, které jsou v tobě, a nebo na základě toho, že se opravdu dočkala velkého úspěchu? Je to běh na dlouhou trať já jsem šla na začátku do divadla v jeho český, do jeho českého divadla v českých Budějovicích a měla jsem pocit vítězství. Že to je báječný, protože hm, vybírala si Plzeň. No Praha to by nás v životě nikoho z nás nenapadlo. To dostal jenom Ivan Lučanský. A potom byly schody. Pak jsem se dostala do divadla E. v Buriana. Zase jsem měla pocit vítězství, že to je báječný. Jak bych řekla, já jsem nikdy moc nekoukala do té první ligy. Proto jsem byla vždycky spokojená s tím schůdkem, na který jsem vystoupila. A to je to, to by se dalo říct, že bylo asi dobře. Protože máma byla na Vinohradech, ale máma byla legenda a natolik velká hvězda, že tam na ty vinohrady, to jsem v životě nikdy nepřemýšlela, že bych tam mohla být jsem si říkala, ale ona tenkrát byla, když já jsem se narodila, tak byla v ABC. Jo, bych se dostala jednou do ABC. A v momentě, jak jsem se dostala do ABC, tak jsem zase měla pocit vítězství. Zase prostě jsem jeden z těch schodů e, zdolala a zase jsem šla o, o kousek výš. E, na ta, jak bych řekla, ta spokojenost, nesmí člověk střílet moc vysoko, protože bez těch fází v tom životě, a to si myslím, že není jenom herectví, ale bez těch fází, bez těch schůdků v tom životě, to není možné. protože jakmile třeba jednu herečku vytáhne někdo do čtvrtého patra, do mezi hvězdy, a ona ještě nic neumí, tak za chviličku spadne, splaskne. Zatímco, když si každý ten schůdek ochutná, tak si ho váží, protože něco pro něj musel udělat a něco to muselo stát. Milí posluchači, mým dnešním hostem je Simona Stašová, herečka, o které mnozí píší, že zraje jako víno. A píší to tak často, až si říkám, jestli jí to je příjemné, protože ona samozřejmě byla herečkou do té doby, než byly pelíšky, ale přesto, ano, ano. <laughs> zraje jako víno. Pozor na toto to víno taky, když se tam nechá dlouho, dlouho zrat, tak ono potom upadne, jo? Ono potom malinko a tak pozor na to, musí se, právě já bych s těma takovýma těma bonmotama, jakože je, ty to teďko sluší a ta zraje jako víno, o, trošičku míň, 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 míň. No Ale víš, ono to víno, které se dává zrát, je právě to ušlechtilé. Jo, víš? to je to. to, to ano, tak. Ano. Ale já jsem chtěla říct to, že mnozí uh, vlastně tě. Opravdu objevili páni vždyť je tady Simona Stašová a není to v uvozovkách jen dcera své matky. Tak to skutečně přišel asi takový velký boom po pelíšcích v roce 1998, ale ty jsi samozřejmě hrála celou tu dobu předtím. Ano. A mě tak jako napadá, nebrala tu to někdy trošku jako nevděk, protože ty jsi před chvílí mluvila o tom, jak si herec musí projít všemi fázemi, mhm. ale ty zjišla docela dlouho. No ale já jsem vůbec nepředpokládala, že se do té první ligy dostanu. Proč to je. Ne? No já nevím, tak já jsem neměla takový sebevědomí. Ta máma byla přece jenom no, ne, jako tak máma je od prostě, Boha. No ano, máma prostě, máma, mámu znal každý a já, já jsem byla strašně ráda, že mě někdo dal malou roličku, že jsem dostala třeba, já jsem v té době, kdy ještě nebyly pelíšky, jsem dabovala Barbru Streisand, já jsem začala dabovat Barbru Streisand, No, já jsem chodila po tom světě s takovou hrdostí, mm -hmm. že to jako to neměli ty druhý, který byli na stejný úrovni jako já v tom divadle, a oni se na mě dívali jakože. Páni, ona dabuje, ta stašová dabuje, tu Barbru Streisand. Mimochodem, Two Faces of the Mirror, když říkáš svému dvě milému... Dvě tváře lásky. Ano, dvě tváře lásky, když mu říkáš, ale proč, Gregory, ale proč, to by nikdo jiný tak, tak, tak to neřekl. No, to je krásný. Takže, i, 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 já, jak, jsem, jak jsme si říkali, já jsem skutečně byla vždycky strašně spokojená, ale pozor, strašně jsem si chránila to, co mám teď. A to bych za boha nikomu nedal. Když si začínala hrát, tak ty si to pojmenovala tak, že zatímco maminka je herečka od boha, tak ty si to musela vypozorovat, očichat, prostudovat, odžít. Trvalo to déle a ukazuje to, že cesta k mistrovskému herectví může být různá. Ale mě by zajímalo, měla si v sobě takový ten Dětský vzdor, já to budu dělat všechno jinak než máma? Ano, to bylo hned na škole, když mě každý, nebo každý, každý to neříkal, říkal, podívej se, člověče, ona je jak ta máma. A to mě samozřejmě trošku ponižovalo, protože jsem nechtěla tu protekci ani, ani tím, že, že ji budu podobná. Takže jsem zásadně hrála dramata. A byla taková věta, nesmějte se, blbečkové, já jsem tragét. <laughs> <laughs> ale dneska chceš být pořád tragikomická. <laughs> ano, ale dneska se právě to všecko už obrátilo. A dneska, když mi někdo řekne, já jsem v tobě viděl mámu, tak mě to tak Těší, protože já vím, o čem mluví, a vím, co on myslí, protože samozřejmě, že, když to řekne, tak je to kompliment. A já jsem strašně ráda, že ji mám v sobě obsaženou. A dokonce já hraju třeba ve skleněném zvěřinci tu matku a já ji v sobě tu mámu cejtím, tu moji mámu tam cejtím. A je to pěkný a vždycky, když ji nejvíc cítím, tak se lidi nejvíc smějou. <laughs> <laughs> v paní plukovníkové i v láskách paní Katy jste hráli s maminkou spolu. Ano. A já si říkám: asi to je příjemné, protože už jste obě velké holky, ale uh, ty budeš vždycky její dcera. Ano. Nemáš občas třeba obavu, že zazní. Simonko, narovnej se. nebo, nebo a to tam něco. zazní, to tam zazní. Přeskouškách to tam zaznívalo. Jak to děláš? Prosím tebe. Te, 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 kde tady stojíš tak takhle máš ruce jako salámy. Jo, to tam, to tam absolutně je. Ale potom, když už jsme dvě profesionálky na jevišti, tak je to zvoka do voka a máma je strašně. Nitrný člověk, který vám dá pocit partneřiny. Takže na tu chvíli na tom jevišti zapomenu, že jsem její dcera. Ona je ta figura, já jsem ta figura. Ale pak zajdu za jeviště a dívám se na ní z portálu a říkám si: Pamatuj si tenhle moment. Pamatuj si to, že teď se na ní díváš ty, její dcera, ona je teď na jevišti, jste o 24 let od sebe, jednou to tak nebude. Zapamatuj si tohleto, tohle místo, tenhle čas, tenhle moment. Já ty svoje hry na jevišti mám trošku jako psychoterapii. Někdy člověk potřebuje kamaráda, kterýmu by se jako svěřil, nebo i psychologa, nebo i psychoterapeuta, psychiatra, čas od času člověk takhle potřebuje. A já to mám na jevišti. Já díky těm geniálním autorům a těm nádherným figurám, který hraju, tak si tam vykompenzuju všechny svoje nezdary, prohry a i srandy a učím se mít, od těch mých figur se učím mít nadhled. Nadhled nad malérama. A to je to nejkrásnější, co na tom jevišti mám. A cítím, že to lidi chytají. Že oni to ode mě chytají a oni na to chodí na některé hry dokola, protože je to natolik barevně geniální, od autora napsaný, že oni se řeknou, já se půjdu na to podívat ještě jednou, protože já jsem zapomněl, jak to bylo na tom začátku. Tam bylo to, co jsem, já jsem si snad měl vzít tušku a papíra napsat si to. A to je přesně to, co mě na tom, na tom jevišti baví, že tam si vlastně umejvám a peru svoji duši. A přijdu domů a řeknu si, sakra, teď tohle to přece nemůžu já takhle řešit. Teď na tom jevišti říkám tohle a doma a v životě dělám tomu propadnu. S panikařem. Ne, musím jít podle toho, jak to vlastně dělám na tom jevišti. A to mi strašně pomáhá. Mně se moc líbí, Simonko, že tentokrát si ani nepočkala na otázku. <laughs> Protože přesně, přesně, víš, přesně víš, co chceš říct. A já teď musím položit tu úplně triviální otázku. Když říkáš, že ti poskytuje divadlo jakousi psychoterapii a učí tě lépe žít, tak ty to říkáš třeba o Tennessee Williamsovi. No, je, yeah, je. Yeah. Ale ono to, co odehraješ v tom divadle, nic na té realitě nezmění. Ale změní. Protože je strašně důležitý přístup k těm malérům. Samozřejmě, co se nedá změnit, nedá se změnit. O, tak to je samozřejmě, ale vždycky to, co se nedá změnit, já to takhle musím říct, je smrt. Tak tam je konečná. Všechno ostatní se chováním změnit dá. Člověk nesmí být uražený rok. Musí být uražený to, co si ráno zvoral do večera naprav. To je, jestli se nemýlím větnamský přísloví. Co si ráno zvoral pro Boha do večera naprav? To je geniální. Nemá člověk nechávat věci, takzvaně uhemovat, vyhnit ve vztazích. A teď z tebe hovoří zkušenost ano. nabitá. Nabita. Protože ty máš za sebou uh, tři manželství. A podle toho, co říká Ernst Hemingway, jenom, jenom třikrát, třikrát se s za tebou. život. Ano. Se s tebou pohnezem, ano. Pojď to říct ještě jednou spolu. <laughs> jenom jenom třikrát, třikrát za život. Se s tebou pohnezem. Přesně tak. Máš pocit, že už. Máš v tomto splněno? Už se třikrát pohla? A nebo tě e, ta další seismická vlna, myslíš, přeci jen čeká? Láska. Nechci říct, že je jenom jedna, to ne, ale láska má strašně moc podob. Když se ptáš na můj soukromý život e, s mužskýma, když to takhle řekneme, úplně. Tak jak to je? tak třikrát za život se se mnou pohla zem a já mám tak nádherné vzpomínky a tak něco nádherného mám v sobě, z čeho můžu pracovat, co můžu předávat dál, že už bych to nechtěla ani kazit. <rý> ale, ty... ale, ano. ale, ale láska, že se s tebou pohne zem ještě v jiný valéře, v jiném se mnou se teď hejbá zem, že mám a je to láska. Já mám 90 letýho tátu a 67 letou mámu. 67 let. E, tata, pozor, teď Já mám 90 letýho tátu a 87 letou mámu. A to se sakramentsky z člověka hejbá zem, když ví, co ho čeká a že si to, co je teď, chce uchránit a tu lásku jim dát co nejvíc, co nejvíc, co nejvíc, abych já si pak pamatovala, kolik lásky jsem jim já dala. A to se taky hejbá zem. Potom jsou tady e, synové. moji synové, to se taky hejbá zem. E, já tady mám pepču a i s pepčou se mi hejbá zem. Ale dneska v mých 63 letech už se ta he zem hýbá úplně jinak než v těch 20, 30, 40 a i 50, ještě to bylo úplně jiný. A dneska ten vztah, co mám s partnerem, tak není na hýbání země. Je to na jistotě důvěře neuvěřitelný a snad vůbec co nejvíc toleranci. Já bych řekla dneska, že tolerance tolerovat druhýho je snad ještě snad nad lásku. Já musím říct, že doufám, že nebude e, nezdvořile, když vzpomenu tvého druhého manžela, e, se kterým máš syna a který působí jako profesor dějin umění na univerzitě v Římě. Tak já vždycky, když jsem nad vámi přemýšlela a když znám tebe, tak já vždycky vidím ten film Ukradli torzo Jupitera. <laughs> to je Ano. Působili jste tak trochu. Ty přeci jen trochu bohemská herečka, tam to byla policistka aniž Žirardotová a do toho profesor dějin umění. Ano, tak Eusebio vždycky říkal, to je neuvěřitelný, mezi náma dvěma je ten rozdíl, že ty jsi ta Italka já jsem ten Čech. <laughs> Já jsem si na tebe také vzpomněla, když jsem slyšela jeden starší rozhovor se slavnou sopranistkou Editou Gruberovou a jí se ptali, co jako jí ještě na tom jevišti může potkat. A ona říká, víte, já, když tam přijdu, já už opravdu nemusím přemýšlet nad tím, jak tam ten tón dám a jak ho rozvinu. Já opravdu už, ta, tam už to je, to už mě jako nezajímá. Ale pořád ještě doufám na tom jevišti, že mě někdo z těch mých partnerů bude inspirovat. Na to já čekám. Proto tam pořád ještě na to jeviště chodím. Mm. A říkám si, jak to máš ty? To je krásný, to je pěkný, tohleto. Co řekla paní Edita? Já to mám jinak. U mě je to těžko na cvičišti, lehko na bojišti. Všechny varianty, které jsou možné a nemožné, zkoušíme během půl roku, kdy nedělám vůbec nic. A necháváme se navzájem inspirovat vynikajícíma kolegama, který si beru, jak říkám, jsou to především chlapy, a tam zkusíme vybujet fantazii do neuvěřitelných rozměrů, ale pak, když jdu na to jeviště, tak ten pocit jistoty, že to bude stejný, ale že si můžu jenom vnitřně, vevnitř to lavírovat, že to jenom, jak bych řekla, vnitřně zdokonaluju, abych předala tu myšlenku těm divákům tak přesně, abych tak přesně nahrála tomu svýmu partnerovi, aby se lidi zasmáli vždycky tam, kde se mají zasmát, protože v momentě, jakmile se nezasmějou tam, kde se smáli minule, tak je někde v nás chyba. Nikdy to není v divácích. Takže ta přesná nahrávka, je to spíš tak teď jsem na to přišla. Je to spíš jako super tenis. Že musíš dát ten naprosto přesný servis, aby ten druhý buď to vybral, ale ten druhý není tvůj oponent, ale tvůj parťák. Takže ty mu musíš tak dobře nahrát, aby on zasedal ten smeč a on ti nahrál ty si dala ten smeč. A v tom je právě, to je, to je to, co mě zase na tom divadle baví, že nikdy to takzvaně nepustíme. Že vždycky, když se dostaneme k něčemu, co je úplně nejlepší, tak se to snažíme buď aspoň to nejlepší zopakovat a nebo jít ještě nad to. Ale to mi řekni, ty jsi teď řekla totiž, že nikdy to není v divácích. To znamená, že ty nesouhlasíš s tím, že prostě nikam přijedeš a tam je to publikum tak jiné, že je, řekněme, téměř mrtvé? Ne, vždycky je to ve mně. Podívej se, vždycky je to v nás, v Hřecích. Já hraju Shirley Valentine. Teď budu mít 650. <laughs> reprízu. Ještě potom řeknu, jaká bude ta repríza, což bude strašně zajímavé, ale to řeknu až po, ch po chvilce. Mm -hmm. Já vím naprosto přesně, mám světou celou republiku. A vidím že dneska mají ty lidi, že jsou, jako by se dalo říct, trošku míň naladěný. Vždycky je to ve mně, jestli je dostanu. Vždycky. Je to, já mám tu moc ty lidi takzvaně přemluvit, aby měli dobrou náladu. A podaří se ti to vždycky už? Vždycky. <laughs> Léta tréninku. Léta tréninku, ale vždycky. A když jdeš po 648. na jeviště s Shirley Valentine, jsi tam tři hodiny sama na tom jevišti a je to opravdu majstrštyk. Nestane se ti někdy, že tam jdeš a že se ti ale opravdu, ale opravdu nechce? Ano, to se mi samozřejmě stane, to je bez debat. Předtím zývám, jsem unavená, mám pocit, že to nedám že prostě na to dneska nemám. Kdyby začalo hořet divadlo, tak jsem první, jak cukrář z toho vylítnu a řeknu juhu, dneska nemusím hrát, to je bezvadný, to je bezvadný, až to uhasej, tak zase přijedeme. Já jsem si několikrát cestou přála, abychom třeba úplně malinko ťukli auto. Přesně, ale to je trichtýř. Já vlezu na to jeviště a v, tu, v ten krůček co vlezu na to jeviště, tak mě to vcucne do trichtýře a protože mám, protože je to emocionální paměť, to je emoce, který já předávám, tak najednou jsou to kamarádi, pojďte ke mně, pojďte, já vám to teď, když jsem tady pro vás, tak pojďte mě poslouchat. Já vám nebudu říkat voloviny, já vám budu říkat tak fantastické věci, že přece vy mě... No a pozvolna, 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 ty lidi prostě nemají jenou šanci, než přijít za mnou, těch 500 lidí za mnou přijde na to jeviště. Prostě já si je v Tahnu. Já je do toho trichtýře vtáhnu. Ale Simonko, ty říkala, že se půl roku věnuješ té roli, půl ano. roku to cizeluješ. Tak ale vlastně nevypadá v posledních letech příprava herců. Dělají se takové ty denní seriály, no dělají se... Inscenace bez zkoušení. Jak, jak si to vlastně můžeš takto zařídit? No, to si musíš jednou v životě vybrat. Buď a nebo. Nemůže být člověk u všeho. Nemůže mít člověk všechno. Nedá se nic dělat. Nemůže být hvězda tam, hvězda tam, hvězda tam. Možná ve 40 letech se dá ještě obejmout všechno, protože můžeš spát třeba ve 40, můžeš spát jenom, já nevím, řekněme, pět hodin a ta regenerace je daleko větší. Dneska v mých letech už je to tak, že já nepohrdám ničím, ale já se si musela vybrat. A když chci, aby byla ta šuškanda naplněná, protože divadlo je šuškanda, Divadlo je tak, že ty lidi přijdou, pak jdou domů, pak jdou do hospody nebo do práce a řeknou, kde jsi byl? No já no. byl na ty stašový, A to jaký to bylo? Vidět. Ale to musíš vidět. No. Normálně to, to prostě neblázni, to musíš vidět. Uh -huh. A právě proto, aby tam byla ta věta na konci, to musíš vidět, to si musíš koupit lístky, tak právě proto já jsem se musela vzdát různých věcí, protože oni ode mě očekávají, ty lidi. Ty lidi chtějí za ty peníze, co si koupili, tak chtějí prostě ten zážitek. A kdybych já je zklamala, no tak příště přijdu a řeknou, co je taková volovina, já to tam prospal. No to není možný. Takže já jsem se vzdala všech těch, by se dalo říct, jako krásných věcí, které tohleto povolání nabízí. Už jsem něco natočila, to mi stačí, až přijde třeba nějaká role, já nevím, neodmítnutelná takzvaně, tak si ji velmi ráda zahraju, budu muset k tomu uspůsobit svůj divadelní program, nemůžu hrát 620krát do měsíce, to nejde, ráno vstávat v 5 a přijet z Ostravy v půl druhý, no to není možný, to není možný. No a takže to ráda udělám, ale zase uh, umenším divadlo. Tak teď ale mě uspokojuje divadlo, živí mě dobře a vlastně víc už nechci. Uh, Simono, ty hraješ 620krát v měsíci. I 620krát I 620 i 620. mezi 20, 25 a 26. Po každé je to hlavní role. Je to vlastně možné vydržet? Protože já jsem posluchačům tak jako v upoutávkách slíbila, že jim třeba řeknu, jak na to, jak dokázat být pořád nadšený, jak dokázat pořád s takovou vášní mluvit o své práci a jak nad tím vším vlastně ještě stále vypadat, že se člověk baví životem. No jo, to je, já mám, je mi, je mi teďko líto lidí, kteří nemají svoje povolání jako koníček. To je, já tomu rozumím, co, co to je. Já jsem z těch vyvolených a uvědomuju si to. Není to, že bych to chtěla říct jako podívejte se, já jsem vyvolená, ale jsem z těch vyvolených, kterým se povolání stalo koníčkem. Já bych to dělala i zadarmo. A v tom je ten for. Tam je, to, tam je to, že vlastně, když mi někdo řekne, ale já bych na vás neměl peníze, ale to je jedno, no tak já vám to prostě, vy, pojďte, já vám to zahraju. Proto taky hraju strašně často, pro charitu. Protože nedělám by to potíž. Mám i takový dobrý pocit sama ze sebe jo, takový, podívej se, ty to umíš, prostě to, takže nejméně pětkrát, sedmkrát do roka hrajeme zdarma představení, akce cihla, adopce na dálku, jo, prostě uděláme, uděláme, mám z toho dobrý pocit. A to je to, že prostě já jsem tím posedla. Já jsem posedla především divadlem. Filmem tolik ne? No a to jsem se taky chtěla zeptat, protože to, že se uživíš divadlem, to, že ty si můžeš vybrat hru, vybrat režiséra, vybrat parťáky na jeviště a hrát si, co chceš, je vlastně do značné míry díky filmu. Protože film tě katapultoval do té první ligy, film tě katapultoval na mezinárodní soutěže. A přesto se na něj díváš jako na onoho přeletavého milence. A já si to vůbec nemyslím, že je to díky filmu. Já ne? si to vůbec nemyslím. Já si myslím, že to, co jsem si vydobila na jevišti, teď řeknu neskromnou věc, je něco jako paní Jaroslava Adamová. Ta taky nebyla známá e, z filmu, vůbec vlastně nedělala, strašně málo dělala televize a přesto to byla superstar na jevišti a se na, chodilo se na ní jako na paní Jaroslavu Adamovou a Ona je v něčem, v tomhle je pro mě ona vzor, že já si myslím, že i bez toho, aniž bych natočila pelíšky, aniž bych natočila sebe milence, cokoliv, co prostě může, já nevím, román pro ženy a tak dále, a tak dále. Že bych si tohle, co mám v sobě, vydobila na tom jevišti i bez té známosti, kterou mám momentálně díky filmu. A to, to je asi pravda, to je to, co jsem nabídla já, je spíše takový ten vnější povrchní pohled. Je to jenom bonus. Oni mě hmm. znají z televize a je to jenom bonus, ale oni skutečně jdou se podívat na, tu, na to maso, na tu krev, na tu srandu, hmm. na tu energii. Ale ta energie to všechno tím večerem končí. To další představení už bude jiné, přijdou na něho asi jiní lidé. Zatímco ten film tady je stále. Pořád tady máme ty staré dobré filmy Felínyho a můžeme se na ně dívat. Ale na divadlo ne. Jenomže film je zakonzervovaný a už se nedá opravit. Zatímco já na jevišti, když zjistím, že někde dělám chybu, že, se, že to tak nedojde do těch diváků úplně přesně, tak si řeknu a, a příště to udělám počkej, já to příště udělám tak, že to bude úplně přesný. Hmm. No a pak se dívám na ten film a říkám si, kůrník, tohle jsem měla udělat jinak. No a kdybych se na něj podívala znovu a začnu zase, kůrník, tohle jsem měla udělat jinak. Hmm. Prostě ten film mě nevyhovuje v tom, že je to konzerva. Mě vyhovuje divadlo, že je živý, že je to teď a, a můžu to zítra opravit. <laughs> A to ti nevynahradí ani ta věčnost, kterou představuje film? Ne, protože já třeba například svoje divadelní představení vůbec nedovolím točit. Až budu vědět, že už mě dochází dech a že to možná už nedám příště nebo přes příště, tak až budu mít takhle v hlavě takový ten zvoneček, že teď už to je skoro, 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 tak to natočím. Ale do té doby musí ty lidi zvednout se a ne se jít podívat na to v televizi. A musí se zvednout a jít v oblíknout se a jít do toho divadla. A ještě jedna věc. V televizi divadelní představení nikdy není dobrý. Prostě kamera a jeviště se nemají rádi dohromady. Na kameru se hraje úplně jinak než na jeviště. Já na jevišti hraju. No a to takhle, teď pe se podívejte. Rozumíš? To nejde. To nejde prostě. To bych musela strašně ubrat. A já nechci. Ty jsi řekla, že až poznáš, že už to třeba příště nedáš. Poznáš to? Poznám. Protože já to poznám. Já až to bude se blížit, já to poznám a to poslední představení už hrát nebudu. To, že bych musela říct, promiňte, já teď nevím, jak dál, mě se udělalo špatně, nebo že bych to musela nějak, že by musela jít takzvaně opona, tak to představení už hrát nebudu. Buď mě tam klepne Pepka rovnou, což bych si hrozně přála, ne teď hned, ale později, to si přeje každý herec, aby ho na jevišti klepla Pepka, a nebo prostě budu vědět, kdy Toto dotyčné představení, teď mluvím především o Shirley Valentine, toto dotyčné představení už nemůžu dál hrát, protože už na něj nemám dech a ztrácím se sama v sobě. A to nedovolím, aby viděli to poslední představení diváci. Ty jsi o sobě hovořila před chvílí jako o člověku v tom nejhezčím smyslu slova, který je vyvolený, protože dělá práci, která je mu vším. Vypadáš proto, Spokojeně, proto vyrovnaně, ale herci často, logicky, jedou na uznání, na to, co řekne okolí, co ten divák, posluchač. A to z nich vlastně činí velmi křehké a zranitelné bytosti. E, já to mám zase v tomhle trošku jednodušší. Já dám na to, na reakce diváků a na diváky někdo ti může nefandit a chce tě trošku takzvaně sundat. To je jednoduchý. V novinách tě může sundat každý. Prostě, anebo na internetu, co o tobě napíše, to je tak jednoduchý. Anonymně tě může sundat každý. Ale ta masa lidí, která si koupí ty lístky, tak ta mi dává tu jistotu. Že to... Ne, že to dělám dobře, že je to baví a že jim něco dávám. Ono to není jako, že poplácávání po rameně. Ježiš, ty seš dobrá. Ale je to kurník, já bych se s tebou chtěla ještě jednou ráda setkat. Kurník, ty mi dáváš, ty mi dáváš něco do života a já na tebe přijdu znova. Tohle je moje jistota. Simono, slyšela jsem toho mnoho o vztazích mezi herci a především o vztazích mezi herečkami. A ty jsi říkala, že jsi několikrát v životě v mládí třeba zažila, že tu tvoji vysněnou roli dostala tvá kolegyně. Mm -hmm. A tak si říkám, co musí mít Jiná herečka, aby si ji vnímala jako kolegyni, jako partiáka a ne jako soupeřku. Tak krásný. No, tak především záleží na tom, jestli stojí se mnou na jevišti. Když stojí se mnou na jevišti, tak musí být vynikající. Protože já chci celý to představení vynikající. Protože podle partnera, podle toho, jestli mám dobrýho partnera, tak já jsem, buď můžu být ještě lepší a on je ještě lepší a, on je, a a jdeme nahoru. No, ovšem, když mi bude taková herečka hrát tu moji roli, no tak tu chvíli je to soupeř. To se mi stalo, ještě v divadle je v Buriana a stalo se mi to moc krát, že violu ve večeru Tří královem v Shakespeareovi hrála Kateřina Burianová a já jsem ji za to nenáviděla. <laughs> Jak si jí to dávala najevo? No nijak, já jsem ji nechtěla vidět. Já jsem mm -hmm. ji nechtěla potkat a ještě jsem tam hrála maličkou roličku. Ještě jsem tam hrála panoše. No, a na no tu ne. svoji vysněnou roli jsem se dívala. Já jsem vyjaděla, jak to mám hrát, jak to má ona hrát. A ještě navíc ona byla dobrá, jo. což mě ještě navíc naštvalo. To se nedělá. Ne, no, to se nedělá. <laughs> Takže ano, když hraju s tou herečkou, tak musí být geniální a je to můj parťák a pomůžu jí a, a, chci, aby byla geniální, protože když já jí pak odpovím, tak to bude taky geniální. Zatímco, když je to prostě vedle v představení a já v tom nehraju a ona hraje tu moji vysněnou roli, no tak, tak to mě dožere. A zahrála jsi někdy tu violu? Nezahrála, jenom na škole. Já jsem totiž ji hrála monolog, chaloupku zproutí bych ti postavil. Já jsem prostě tuhle tu roli hrála na škole. A celý leta jsem čekala, že ji dostanu, až jsem se najednou dostala do situace, že bohužel ve 63 taková viola neexistuje. Já většinou mám tendenci u někoho říkat um, herec a fotograf a herec a tanečník a, nebo a podobně. Ty jsi zkrátka herečka. Divadelní herečka divadelní herečka. To by se dalo říct. S Ovšem s velkými úspěchy ve filmu. Mě klikrát napadlo, jak se zžila s tím, a zase se mohu mílit, protože tě neznám zase tak dobře, ale přijde mi, že tě spousta lidí začala vnímat jako femme fatale, Mnohem později, než bývá v kraji zvykem. A to je ale blbost. Yeah. Já vůbec nejsem fan fatal. Ale já. No ale vůbec ne. Necítíš ale se... vůbec necítíš ne. se tak? Ne, ale absolutně ne. A dokonce ty role fan fatal mi dají nejmíň. Uh -huh. Ty mi jdou nejmín, to prostě to nejhorší roli, kterou jsem hrála, byla v Oscaru Wildovi, Čívliová, a to byla Nobel Kurtizána. Jo, tady ten Honzík a, a já nevím, mm. co všechno, Klobouky tohle tohleto. A měla jsem být v nobl společnosti Kurtizána. Fan fatal. Mm. No to teda, jako deset let jsme to sice hráli, to je pravda, protože se to nějak záhadným způsobem lidem líbilo, ale já jsem každý představení protrpěla, protože po každý jsem jí hrála jinak nejsem fanfatal a nechci být fanfatal, já jsem spíš ta máma z, z pelíšků, já jsem spíš Shirley Valentine, to, mi, to je moje duše. Jo, že jsem energická a že si nenechám něco líbit a to, to je pravda, ale rozhodně nejsem fanfatal. To teda, a to neříkám, aby mě někdo řekl, ale si, ale si. <laughs> ne, nejsem a nechci být. Dobře, umím se dneska někdy nalíčit, jo, umím se prostě oblíknout a ve svých 63 letech třeba jako vypadám dobře, to všechno je v pořádku, ale rozhodně bych to nedala do škatulky, páne, jo, tak to jí dám teďko takovou roli, aby prostě tady teďko ukázala, jaká ona je fanfatal, no tak to vůbec ne, to, bych to teda, to by to dopadlo. To je stav mysli. <laughs> to, je je stav stav mysli. <laughs> je to... Děkuju posluchačům, že nás vyslechli a tobě i posluchačům přeju nádherný jaro. To by také a mnoho mnoho krásných rolí, ať planeš. Děkuji.